Návštěvníci, kteří dorazili na hradecké letiště na festival Rock for People, byli spokojeni i s čistotou areálu. Udržet tento prostor při návštěvnosti několika desítek tisíc lidí není vůbec jednoduchou záležitostí. Rock for People ale ukázal, že i v této oblasti je vyspělým podnikem. Opět zase fungují kelímky vratný, že jo, zapade, takže to si myslím, že dělá hodně, všude jsou koše, vlastně my jsme ve VIP kempu a dokonce jsme dostali i koše ke stanu, vlastně, takže to si myslím, že určitě je na dobrý úrovni. A odpad se v areálu dokonce třídil. Rock for People získal certifikaci Čistý festival. Podmínkou pro zařazení do projektu byla právě možnost odpad třídit a dále ho odvést na třídící linku. Cílem certifikovaných festivalů je druhotné využití plastu a papíru vytříděného uvnitř festivalového areálu.